Tak nám řekněte, jak se cítíte před závodem. Jsem trošku nervózní, jako. Ale natěšenej. Ukažte, jak se vám klepou ruce. Ne, teď se mě klepe kamera. Ty Jardo, kde máš rozkrok? Tady, vole. A je tam něco? Ne. Ne. Kubáček je tam. Tady máme helmu. Na té klejva, bože, pizza včela, vole. Ty. Tam mlátě, jdeme se všem tomu víc. No co, strach, aby mi nevypadla ta proudnice, ty vole, pokud. Já Vojtka hodí zpátky, samozřejmě na něm tomu, jako, se dál době, že mu moc začne kákat. To pěkný závěry. Ještě nám se řekni. Já nevím, vyleš mi prdel. No to nemůže říkat do videa takový prostý slova. No communication. Co pak, když to potom budu pouštět dětem? Pěkný vánoční helmy. To je SSS, vole. Když uděláme dětel dírek. Hej, propaguješ SS, no? Pěkný. Ještě jsem měla lupení a tu Celý den jsem se nepotil a teď před se potil jako král. Před kamerou to každý. Má krupy, ano, má. Ty Jardo.